kartičky, jak už jsem vám slibila, že vám natočím, jak probíhá mikro blading. Tak už jsem tady a už se na to moc, moc těším, tak vám všechno popíšu, jak to bude, jak to dlouho trvá. Takže podívejte se, jaký mám teď obočí. Mám to, to je strašný, řidké prostě, mě se nelíbí. Jedno mám takhle níž, druhé nahoře. Takže půjdem na to. Těšte se na to, já se na to moc těším. Tak zatím. Takže lidičky, jsem 10 minut namazaná kremem, aby mě to moc nebolelo. A teď bude ten post. Teď s paní zkusíme, které, jak mi to bude slušet, jakoby ten tvar toho obočí. Takže paní mě to namaluje. Takže jdem na to, jdem malovat. Smaluju každý ráno, ale tuštičkou, tak už se těším, že už to nebudu muset dělat. Takže teď už to mám takhle namalovaný a mně se to strašně líbí, takže to necháme takhle. Tak lidičky, já jsem myslela, že paní mě to bude dělat strojkem, protože jsem myslela, to je něco na způsob, jak jsem byla na puse, na to tetování. A vlastně prý, že to není strojek, takže jsem zvědavá. Ani to nebolí vůbec. Ta pusa teda bolela strašně. Nebo jsem na to asi víc citlivá, nevím, ale nebylo to moc příjemné. Mně to připadá takový, jakoby něco jakoby žiletkou. takový pocit. Že budeme doplňovat jakoby ty, jak to mám říct, vlas. Vůbec to nebolí, takže za půl hodinky vám ukážem výsledek. Se na to moc těším. Skoro máme to hotový. Ohledně bolesti, dá se to vydržet vůbec, nic to není. Kočkám, ta pusa byla hodně teda bolestivá. A trvalo to cca 30 minut. Výsledek vidíte, jsem úplně naprosto spokojená. A za 10 dní přibližně nasleduje korekce. Takže ještě vám natočím mezi tím, protože tady je pár těch vlásků, já nevím, jak to mám nazvat, že vypadne, že budu taková vyplichána, tak chci, abyste to viděli. A pak ukážu vám to po ty korekci. Tak a konečně úprava, to teď jakoby namážím takhle vazelínu. Asi budu muset taky mázat, že občas. Určitě. No. Takže
je příjemný. Pak vám ještě řeknu o ceně a tak dále. Až doma. Tak lidičky ještě vám doma natočím po 2 hodinách, protože teď mám takový oteklé. Mám i alergie takhle na oči, tak asi mám to víc natekle a uvidíte, jak to bude vypadat. Lidičky, pokud chcete vědět cenu, tak jsem se to zakoupila na Slevomatu a vlastně stalo to 1700. Jinak je to salon Tatu, Steffi, moc příjemná paní, fantastická paní, nevím, co k tomu ještě dodat, poradí vám. A vlastně ještě jsem se domluvila s ní, že by mi udělala linky. Že mi prej to oči, ty oči jakoby zvýrazní. A, takže za 10 dní jdu na korekci vlastně obočí a rovno si udělám ty linky a natočím vám. A ještě vám ukážu cestičku sem k tomu salonu. Tady je tady Pardubicí. Vlastně. Tady je tam přidám míru. A ještě chci říct, já jsem pořád myslela, to je tetování, že to byl jastrojka, nic jsem už to říkala, ale to byl jako nějaký takový ten skalpel. Takhle, jakoby, nic jako žiletka, takhle mě tam dělala, tak ty pak do toho dávala tu barvičku, ale pak nebolelo to, vydržíte. A je to hodně lepší, než nějaké tetování, vypadá to přirozeně. Takže tady, takhle, když se podíváte, jsme to rovně, tak tu máte kebab, takže to je naproti kebabu. Jo. Takže... Ještě jmenu opetle. Jmenuje se obchodní pasáž. A vlastně tam úplně jste viděli. Takže za 10, možná i v týdnu vám natočím, jak to bude vypadat, protože fakt hodně těch vlásků jakoby vypadne, takže budu vypadat prý hrozně. Takže chci, abyste to viděli, že až půjdete na to, co já, na, to, na ten microblading, tak abyste se nelekli. A pak vám natočím po těch 10 dnech a ty linky. Tak mějte se hezky. Krásný večer. Ahoj. Ahoj lidičky, tak jsem zpátky. Slíbila jsem vám, že vám ukážu obočí po 2 hodinách. Takže už vidíte, že už nejsou tak oteklé. A vypadají krásně, mě se teda moc líběj. Dala jsem si takovou jakoby odstín tmavší, než jsme původně chtěli, protože si dám do budoucna tmavší vlasky, tak aby nám to tam sedělo. Proč jsem se rozhodla obočí? Protože už to malování stihnu ne za 6,5 minut, ale za 5, ne, to byl hor. Z toho důvodu, že vlastně dám se k tomu i ty horní linky a je to úplně super k vodě, nemusíte se líčit vůbec. Taky ráno stanete, máte fakt to líčení i stihnete za míň minut. Zase jsme u toho. A vlastně hrozně jsem se toho bála. Já jsem si myslela, že to bude tetování, protože jedna kamarádka má tetování a druhá má microblading. Nikdy jsem se na ten microblading neptala, co to je, jak se to dělá, a jenom pořád jsem si myslela to tetování, jak ta kamarádka má, že to je vlastně tím strojkem. Teď, když jsem přišla k té kosmetičce a ona mě říkala, že se to nedělá strojkem, že se to dělá takovým jakoby... To je jakoby žiletka nebo žiletka, jak to mám nazvat, že vlastně oni vám to tam takhle škrábou a vlastně do toho pak dávají tu barvu a tak. Tak jsem úplně byla z toho překvapena. Lidi, nebolelo to, trvalo to 30 minut a vlastně vydrží to u každého individuálně. Právě u někoho vydrží rok, u někoho vydrží 2 roky a pro i paní k ní přišla, k té paní kosmetice, až za 5 let. Takže to je, uvidíme. Každého to je jinak.
Inak za 3 nebo až 4 dny ta barvička se mi bude trošku jako belou, ne, stmavné, teď kecám, stmavné, takže bude tmavší ta barva a vlastně bude se to jako by ty, já pořád nevím, jak to mám jmenovat, vlastně ty vlasky vlastně budou mi odpadávat, vypadávat. Takže nebude to vypadat moc pěkně, ale já vám stejně to natočím, abyste věděli, jak to vypadá. A za 10 dní jdu na tu korekci a rovnou dám si i tu linku. Takže jsem moc zvědavá, jak to bude vypadat. Protože po ty korekce už to bude úplně super. Takže takhle trošku málo jsem o tom vám řekla. Doufám, že se vám to líbí a že si zkusíte taky. Tahle ta paní je strašně sympatická, úplně úžasná, poradí vám. Mě i poradila, vlastně my jsme se s ní i shodli na hodně věcích, že já mám radši to obočí takhle odsetně, mám radši takový to až sem k nosu, mně se to moc nelíbí. A vlastně i tu, jakoby, tu dýlku, jo, že mám radši takhle trošku, aby to bylo obloučkem a dolů. A že skvělá paní, tak kontakt máte ve videu, pokud budete mít zájem, tak určitě se za ní zastavte. Jinak chci vám všichni popřát krásnou noc, takže vám naši můrčku. Určitě do budoucna chci se zaměřit na zvířátka, chtěla bych udělat něco, nějaký hezký Vánoce, třeba v nějakých chutulkách, tak jsem říkala možná nějak něco vymyslet a udělat radost k Vánocem i těm zvířátkům. Takže podívejte, můra rozmazlená. Nechce se mazit, to mě kouše. Tak nic, tak mějte se hezky a příště. Ahoj.